Vesmír nás fascinuje už nějakou dobu, jak třeba mlhoviny, tak i galaxie. A dneska si povíme o různých druzích planet. Tak se usaďte a jdeme na to. Planeta je objekt, který obíhá kolem Slunce. Pokud to obíhá kolem jiné planety, tak to není planeta, ale exoplaneta. Exoplaneta je objekt, který neobíhá kolem Slunce, ale kolem jiné hvězdy. U žádné exoplanety nebyly objeveny měsíce, jako třeba u normálních planet. Toulové planety jsou planety, které prostě nemají hvězdu a toulají se prostě vesmírem. Jejich název tomu i napovídá. Je sice možné, že by mohl vzniknout život, ale jen ve vodě. Planeta je vlastně planeta, která obíhá kolem černé díry ve vzdálenosti, aby ji černá díra neroztrhala. Bohužel žádná nebyla objevena ani potvrzena. Takže je to vlastně zatím jenom teoretická planeta. Neut planeta není ani vlastně prostě je to moje vlastní verze planety. Když už něco může obíhat kolem černé díry, tak proč by to nemohlo mít název třeba i u neutronové hvězdy? Neutronová hvězda je velmi rychle obíhající, dávno mrtvá hvězda. Děkuji, že jste se koukali na toto video. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like a odběr a zatím na viděnou.